Zdravím opět u Sniper Elite 5. Tady jsem si včera vyzkoušel na chvilku ten survival. Docela to bylo zajímavý. A jdu teda pokračovat. Tady to tam je, to tam je. Ocelárny tam jsou, takže jdu tady na tu trojku. Všechny ty mise, jak je vidět, tak mám všechny už vyzobaný. Díky tomu playlistu, co jsem našel, takže jsem si dohledal všechny ty předměty, co kde chyběly, takže mám všechno dohledané, takže teď nemusím běhat a když něco přehlídnu, nic se neděje. Takže jdu tady. Sice to mám prolezlý, ale věřím tomu, že se tady budu pořád motat, jako kdybych slez z centrifugy, takže... A... A jo, vezmu to za to, bravo, Alfu jsem. Alfu, to je odehraný. Zbraně mám všude stejný nastavený, takže ono to je prašť jako hoď. Muller's still out there somewhere, but I've uncovered a dossier referring to something called Operation Kraken. The dossier also details a high-level meeting about to take place at Beaumont Saint-Denis. In attendance, Forgotten Captain Seidel, Kriegsmarine German Navy, Obersturmbannführer Richter, Ostland SD Nazi Foreign Intelligence, Obersturmbannführer Sauer, Mulder's representative, Hauptmann Bruhl, Head of Security. Local resistance says he's a crackshot. It's quite the guest list. Operation Kraken has to be something big, but that's never stopped me before. No vidá, dokonce tam mají Obersturmbannführera, no. Sakra, Starku, to je machr. Herr Oberst. High-ranking Nazi officers, highly secure fortress. Shouldn't be a problem. Fabian Richter. He's on SOE's kill list and this meeting's guest list. Lucky him. Nebudu je šetřit, jdu rovnou těžkým kalibrem. A netrefa. Ale tamhle na mě. Kde jsem tě viděl? Kde jsi byl? Tamhle je. Ale si tam někdo lozil. Já dvě mouchy jednou ranou. Dvěma, třema. To jako si myslel, že mě najde v tom písku, ale co pak jsem krab, nebo co? Trouba jeden. Není to náhodou nemes?
Víš, to člověk hledá daleko. Staff car. Must be one of the meeting attend VIP staff car. Could rig it. Leave a nice surprise for him. Für wen hält er sich denn? Když to člověk prohledává dalekohledem, tak o Fritzka nezavadí, ale jakmile vystrčí čumák z krytu, tak jich je tam jak. Tady tomu hned hodím na hlavu. To nikoho nevyděsilo, teda nezmrzačilo, jenom nikoho vyděsili. Nic víc. Jo, to jsou ty jejich jezdící popelnice, tady orlice. Jak to, že je vidět a nejde do červený? Křup. Vždycky jak to křupne, když se vymáčkne šváb. Halp, halp, kamaráde. Tak a to je všechno, co jsem si objevil. Tady ještě nějaký pan něco hledá. Tak mu tady vysvětlit. Tak já si myslím, že jsem něco málo vyčistil. Tady mám ještě nějakýho pána. Picko, do vazu. Tak jo, nebo ne? Tak ne, no. This grass could make some useful cover. Tady nic ne.
Když to dostal andělský křídla. Já se ještě mrknu do nastavení a mám takový pocit, že mám tady... Jo, takže tady to dám zpátky. A tady tohle z toho zapínat nebudu. To je to, ta animace, když ho zaříznu. Nechám jenom ty projektily. No většinou, když to stejně lítá, tak ono to je tak skoro víc na obtíž, než něčemu dobrý. This will come in very useful. Ty, kdo ti dovolil mi dělat díry na knoflíky do kabátu, ty pacholku jeden? Jak mi to tady hned nasypal do košichu? Fritz jeden, zatracený. Tady se to dá ještě projít tím minovým polem tady dozadu. Ale skutečně se musí jít prostředkem mezi těma praporkama. A můžu říct, že se to nepovede. Maximálně... Operation Kraken, whatever it is. The Abbey here at Beaumont Saint-Denis has the answers. Meeting could be taking place anywhere. Got to find some leads. Maximálně dva praporky a třetí vás pošle do nebe. Nacht. Takže to byl ten Große Umbeinstumbeinführer, nebo jakže mu to tam říkal na začátku. Oberfürstfeldkurát. They're keeping the island this secure. These checkpoints are bound to have information I can use. Přestaň hrabat. Tady si to vem, no. To se zrovna předkloníte. Taky vole ferda.
Šlicl máš? Má hovno. Já nemám kleště ještě, takže musím domluvit trošku jinak. Jo, já nevím, vlastně ani páčítko nemám. Já mám úplný hovno zatím. Jo, tady je úžasný, a teďka vyskočí takovouhle vejšku. Ale když člověk potřebuje, aby něco přelez. A to může hezky křičet, no, vidíš to. Ale já bych potřeboval najít nějaký rozumné věci. Což tady teda nejsou, no. To jako fakt tady není nikde žádný páčítko. Tady je. Just what I need. Fleischný pajcer není nalezen. Takže všechno mám. Kdybych to býval věděl, nebo pamatoval si, že to tam je vybraný, tak jsem se na to vyprt. A bylo to. Je umřítej nebo není? No, on je doslova mrtvej a ještě po mně střílel, jo. Sakra, ty chalán jeden, nezvednej. To oni se ty mrtvoly dají kontrolovat i daleko hledem, jestli u sebe něco mají nebo ne, ale ono to trvá úplně stejně dlouho jako to šacování, takže. Pick up, grabbed all I can. Křičet by si chtěl, to víš, že jo. Co čumíš, jak ti to spadlo z té palice, ten plechový kloobrc? Ale tak se zastav se na chvilku, nebo se netrefím. No, stoj, nebo maminka netrefí se, bese, do tebe.
Víte, ja, Ibin, komen si hír. Tak, máš to, kámo. Nemusíš ani pro to chodit, už jsi to dostal. Tak, ty máš pendrek u sebe. Tady jsou dva pendreky. Já, že jsem mrtvej, nechci trošku splét, ne? Ty jsi mrtvej, bych to tak viděl, ale na 100%. Tady teďka bude nával na těch schodech, nebude? Ten pitomec ještě k tomu alarmu doběhne, ne? Damn, that's the alarm. Tyva, co mi udělali s tou muškou? Ale granát. Ty vole, já se netrefím ani do takového toho, jo, to si dělají říct jako říct. This will help. Meeting's taking place in an antechamber in the top levels of the abbey. Time to get climbing. To je normální. Oni mě rozbili zbraň, ne? Jak jsem hrál teďka, zkoušel to přeživší. Tak mě to nějak rozbili. Houpe se mi to všechno jako... dostihovej chrt a pokud to půl hodiny nestojí v klidu, tak se netrefí. A nebo jsem se já rozbil. To je samý kaj netrefn. Všude zase vedle. Jdi do prčic, ty bubáku jeden. Tak ne, že by mě to trápilo, lékárníček mám po hafo, takže...
jsem si teďka doplnil těžce, než jsem se do toho dal. A zkusím dát tuhle tu munici, která zase blbne při přebíjení. Ale mám tady, že nepřebíjím, takže je to jedno. Třeba tam ty projektily, co by měly být víc průrazný, tak mají asi poškozený stabilizátory. Lítá to křivě. Taky mu to jsem dá jenom klobouk. Jseš ty fricku bláznivý. A nebo si budu muset dát raťafáka, protože jsem dneska ještě raťafáka neměl. To bude ono. Já mám takový pocit, že já se ho dám hned a třeba mě to postaví na nohy. Zalezu si tady někam do bezpečí, třeba sem. Takže minutku, dva, pět. Tak, a je tam. Sice mě to na nohy nepostavilo, ale zkroutilo mi to málem nechty na nohách. A taky jsem mohl koukat na něco jiného než na to, že? Na sudy. Tak, kde jsem hýr já a... Han. Tady se stejně ztratím, takže... Už teď jsem tady ztracený na to, že za 5 minut. Moment, man. Jako jak moment, man? Jsi myslel, že na tebe budu čekat, až mě trefíš, nebo co? No ale tak to není... Ne. I tohle to už normálně. I matka příroda se nade mnou musí smilovat.
by mě matka příroda vyslyšela. Kdyby si matka příroda konečně řekla, že mi do vínku dá, že takovýho blba nemůže nechat tady jen tak běhat. Something to do with Kraken? Isn't it just some kind of weapon? Wow. Hele, hele, já už budu umřetej. Tady nějaký úň běhá. Nothing else to find. No už nic zase ohlodali od tolika hafu života. Sakra, jimo. Dneska si mě dáří. No, už jsem se lék, že ho netrefím. Dneska fakt jako střílím jako nějaký hotentot. To prostě se mi dneska... Jsem nějaký rozbitej. Okay, meeting's being held beneath the bell tower. Time to get climbing. Ale oficírskej ten jí dostal do klobouku. Ano, je to všechno OK. Je to alles Ordnung. Lepší Ordnung už to být nemůže. Ale já nechci dolů, já chci nahoru ještě. Ah!
No, ale... Já se asi budu muset vyprdnout na hlavě a budu muset asi mířit na tu největší část, co je na člověku, té hruď. To nemůžu minout. Jinak já jsem dneska úplně blbej. No. A nebo oni se naučili lambádu. Protože to není normální. This whole place is a maze. I've got to be close to that bell tower by now. So the meeting is nearby. Time to do what I'm here for. This is it. Now to find out what Kraken really is. Nun, da wir alle bereit sind. Der Bau des Kraken läuft gleichmäßig weiter. Die Produktion der Fabrik bleibt zufriedenstellend. Und was noch vielversprechender ist, die Ergebnisse aus der Forschungseinrichtung ermöglichen erste Feldtests. Ausgezeichnet, unsere Rekruten. Wir werden immer besser. Germans and Ottomans. Shields down. That's Richter. No, já ho normálně netrefím. Tohle je to matko přírodo Hilfe. That's Sauerted. Should send Mahler a message and damage Kraken. All the officers involved with the meeting are dead. Not exactly subtle, but should slow down whatever Kraken is. To já si asi zajedu někam za roh a já si tam dám podržce, protože fakt to dneska není normální, jo. Trefím aspoň ten sud tady. Jo, tak to jsem trefil. Ty je to velký. Počkej, ale tady jsem se chtěl... Co to je za flintu? The sniper rifle looks good. Co ty jsi to tady zase?
dělal, že? Ty neřáde, ty jsi dneska fakt jedlej. Pust se toho žebříku. Pust se toho žebříku, děkuju. Can't find anything else. Got all the information I need, but this dossier will make for solid proof of Kraken. All right, time to get off the island and start taking down Kraken. No, takže tady prakticky. Ale ještě by tady něco mělo vyskočit, něco modrýho. Tady byl ještě nějaký modrý úkol. Ale jinak je to vyřešený. Jo, tady jak člověk nemusí hledat ty ostatní věci, protože je to všechno už nalezený. Ale dneska všimli jste si, že jsem ještě ani jednou netancoval valčík. No, že ten boj na blízko všechny zapíchal. Už běžím. Kde seš ty? No, tak za ten odběr života tohle stálo. Takhle si dlouho nezapíchal. Hele. Kámo, to jsou keci, že já jsem mrtvej. Zapomněl si na to, že ty jsi Nemes a já jsem Amerikán. Ale počkej, ale já si dobiju zdraví, vole. Aby jsme byli 50-50. Ano. Co to vlastně zdá se explosion? Co to bylo? Co? Ty fricku bláznivej. Zajímavý dneska fakt jako píchá jako život. Dneska ještě ani jednou nerozjel taneční kurz.
Jo, tady vidí hovno. Ale tady. Utíkej, káčo, utíkej. Pojď sem. To máš za puška? To je frajer, co já kličku a on trefí po každý. On když stojí v klidu, tak já netrefím, vole, no to mě poser na holý záda, tohle dneska to je nějak nefér. Looks like they don't want visitors. Must be something important behind there. A jo, munici nechám tu standard. Tady vidí něco žlutýho, tady je nějaký ten Karl. Nebo Hans. A nebo Karl a Hans. Tak zatím tady se nic neukazuje. Tak já se jdu odebrat k místu ejakulace. Šup. Vlastně tady to modrý, tady bylo to zneškodnění toho učitele té katedry vojenský. Toho jsem vyškolil. Po dlouhém a únavném boji. To asi bylo tou zkrácenou hlavní. Teď už se ta puška tak nehoupe. No. Strčte mu tu pištělku do krku. Ještě tamhle? Hans, kde seš? Vím, že tam jsi. Ještě, já ti tady pošlu. Vitamín.
Tak naivně jsem si myslel, že to bylo hlavní, ale není. Takže to jsem já. Kde seš? Tamhle. Ne, pořád to je teďka. Já jsem nějaký mírumilovnej. Já mu prvně sundám klobouk, aby mu tak nepískalo mezi ušima. Vidíš, že sniper věděl přesně, kde jsem. Tak to mě hodí zpátky do kostela, takže jsem zase tam, kde jsem byl. Nekecej. Já jsem se mu trefil do kopku. No ještě, že mám neomezenou munici dneska, by mi to ne... No já ani tu hadrovou čepici neprostřelím, já mu ji zkrátka musím... Pojď sem. Počkej, teďka dostal pěstí a umřel? Tak to bylo hustý K.O. Taky K.O. neumí ani Randy Orton. To bylo lepší jak RKO. Hele, hele, teď jsem se kucí. Hele, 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 ty vole, oni mě úplně málem uspali. Pojď sem, ty fricku bláznivej. Já jsem je chtěl zapíchat, ale když je to na schodech a je člověk pod ním, tak ho nezapíchne, on na něj prostě bude čumět a neudělá ani... A. On tady na mě bude čumět jako horník ze zavalenýho vrtu, vole, a já ho stejně netrefím.
Nekecej. Hetka. Ale tady orlice. Better check the body. Was? Is das? Ich bin. Lots of deliveries, lots of security. We've got to be near something important. No, je vidět, že to tajtrlík zřejmě začal zabírat. No, to je samý hadršot teďka. Ale tady to je jenom o to otevření těch... Chápete toho Magora? Co to dneska dělá ten kluk, jeden americký? On je úplně blbej. No, tak... Teď snad si to odhopkáš, ne? Ty... Pitomče, ještě že neumíš tak rychle umřít. Bože, kvítku medový, ten je dneska na pěst. No, dneska dělám všechno pro to, aby mi fakt mezi těma ušima moc nepískalo. Takže jim prvně sem dám kloobrc a až potom je jakože, počkej, já se chci dostat. Mámo, Wilfe, já bych chtěl tam. Kde mě viděl, kde je zase, který Ferda? Někde je, ale jde. Tady nejde. Švejku, jak ty mě můžeš přes tohle šáší vidět, když já tebe nevidím. Nic, utíkej, Karle. Utíkej, vole, protože... A tady je poslední orlice. Ale no, tak se nadechni a sundej. Co tady? Tady to oko jsem otevřel, takže si myslím, že... Jo, umí taky slato.
Já jsem to jednou zkoušel a nechtěl prostě to. Svět po tom žebříku dolů a teďka nějak... Víš to, kdybys neměl tu kuklu, tak jsi mě viděl líp. Ale zdá se mi to, nebo jsem zahřít se toho snajpera? Nezdá se mi to. Kdyby ses na mě vyprd, nechal mě... Tady někdo na mě mluvil cizinecky. A jelikož já cizinecky neumím, takže nevím, co mě řekl a za druhý mě to urazilo. A já jsem zase ve prdeli. Kde je cesta dolů? To jsem ještě ve větší prdeli, tady tam jsem, ty vole, Karl, kam ty dneska spěješ? Já dneska nejsem schopný ani najít bod toho, který dá vyskočit sebe se. No nekeci, on to vyskočil. To asi byla nějaká aktualizace, ne? Že ho naučili tolika věcema. Ale ještě se podívám tady, jestli je na hradě ženská. Vyda, ještě jsem dostal titul Hašašína. No, dolů nepolezu, tam bude hovno bez tak. Tak a Hinca ukáže. Verben executed successful infiltration and exfil of Beaumont Saint-Denis. Der Schatten war in Beaumont Saint-Denis und wir haben ihn verloren? Wahrscheinlich. Wir müssen vom Schlimmsten ausgehen, dass er von der Fabrik in Matressac weiß. Verdoppeln Sie die Sicherheit. Die Fertigung muss laufen. Operation Krake wird nicht durch einen einzigen Mann gefährdet werden. Kraken ti teďka právě nakopal prdel. Tak, máš to. Tak, to jsou ty ocelárny, ty už tam jsou nahraný, takže příště to bude asi tady na té pětce. Loděnice jsou devítka, myslím. Nebo osmička. Osmička jsou loděnice. Takže já se loučím a zase někdy příště. Čus, bus, autobus.